druhé části pořadu se vracíme do Příbrami, kdy jsme mimo to, že se představili nové Cage Girls, představili také zápasy, ale některé ještě ne, a tak vidíme nastupovat Martina Fexu, který mimochodem už byl zmíněn v komentáři z amatérského mistrovství, kde bylo překvapením, že se nedostal až do finále, ale takové už je prostě MMA, plné překvapení. A jeho soupeřem na tomto turnaji v Příbrami byl Jakub Čiháček. Teď mladá krev českého MMA, uvidíme, kam až se tyhle ty mladí bojovníci dostanou. Přesně tak, oba nemají ještě ani 20, Čiháček nastupuje ke svému prvnímu zápasu. Fexa má zkušenosti samozřejmě z amatérského MMA, 6 vítězství, 4 porážky ve svých 18 letech, 172 cm na 64 kg, takže ta výška určitě nic moc, ale hned Čiháčka zasahuje levou zadní. Dostal se mu na kříž. Zkouší přejít okamžitě do vítězné pozice. Tak Fexa má skvělé první vteřiny. Tam potvrdil samozřejmě tu zkušenost. A upřímně by byl překvapený, kdyby tomu bylo jinak. Tady vidíte, jak Fexa dobře pracuje znovu s tím těžištěm. Pak, když sedí takhle vysoko na svém soupeři a ještě si ho odtlačil od klece, tak se bude Čiháčkovi těžko z tohle dostávat. A v tuhle chvíli je konec. Václav Podařil končí ten zápas, který trval sotva minutu. Znovu je potřeba říct, že to bylo vypsáno na 3 kola po 3 minutách, takže spíše amatérský zápas, který se opět nebude počítat na Sherlock. A Fexa tady vítězí a potvrzuje přeci jenom větší zkušenost a možná i odhodlání a také méně stresu z toho utkání. Je to tak.